Moje? Ne. Můžeš představit, jaký to bylo u moře, když jsem měl 15. Plná dřevěná skříň po babičce, můj černý dlouhý kabát, po tetě můj druhý černý dlouhý kabát s kožešinou, po tetě zkrácený, moje slepičkové šaty po mamince, můj zelený, takový hustý svetr, původně pánský, ale sražený, takže mě jako rád, můj hnědý svetr s coklovým vzorem, Moje domácí jahodová je rudá rtěnka Chanel, domácí palacinky s tvarem. Moje líbence. moje Moja slivková barva pro Veroniku, protože v Paříži je to strašně drahý. Moje čerstvý Moje chléb s čerstvým Moje stěho mám, že vypadám jako z ledových obrázků. Moje krásné vrásky do člověka, které se vždycky to vyhodí. Zejména kocourový kéš. Strašný frňátek. Moje úžas 17. okuliéra v životě. Můj strašný frňák podlý. Můj sníh. Můj sníh. Můj plášť. Můj slast. Můj bratranec, moje pýcha. Karel Má Synek slast. Vašovic. Má touha. Můj bol. Moje pýcha. Můj bratranec miloletí Karel Vašovic má uřízlý prst a cedulák. Můj křik. Můj sníh. Má, jsi teplej nebo co?